Městská část Praha 9 pravidelně propůjčuje prostory radnice pro různé výstavy. Tentokrát již po třetí zdobí některé z jejich místností obrazy a další umělecké výtvory od handicapovaných umělců. Je to nejenom krásná výstava, která obohacuje ducha, ale která současně také pomáhá, protože tuto výstavu zde vlastně vystavují klienti Ústavu sociální péče Domov Petra Mačkov. Nejedná se jenom o obrazy, jsou to vlastně výrobky sociálně terapeutických dílen Domova Petra Mačkov. Ty sociálně terapeutické dílny jsou jednou ze služeb. Právě tam vznikají všechna tato díla. Klienty jsou lidé s mentálním a kombinovaným postižením. Dokáží však mnohem víc. Kromě výtvarného talentu jim nechybí ani ten hudební. Atmosféru na vernisáži výstavy jejich obrazů a dalších výtvorů umocnili zpěvem známých písní. Je to Pýcha Mačkova a tyto děti jsou úžasné v tom, že opravdu tím, jak předvádí své umění a své díl, tak je to hluboký vnitřní zážitek pro nás, pro všechny. A jsem ráda, že jsme tady v Praze a že nám to umožnili tady vystavovat. Já jsem pyšná na svoje klienty, na všechny a jsem hlavně pyšná na svoje zaměstnance, protože to jsou lidi s úžasnou trpělivostí, invencí, představivostí a pracují s těmi klienty velice vytrvale a trpělivě po celý rok a toho já si cením nejvíc. Výstava je přístupná veřejnosti až do 12. prosince a už teď městská část slibuje, že udělá vše proto, aby se díla z domova Petra Mačkov představili v prostorách radnice i příští rok. Do povědomí veřejnosti vstoupila jako výstava úžasná a skutečně se na ní chodí ptát a těší se, až tady výstava bude, je o ní obrovský zájem. Samotný domov se nachází v jižních Čechách, nedaleko Strakonic, asi 4 kilometry od Blatné. A umělecká díla z domova Petra Mačkov mají i mezinárodní přesah. Vystaveny byly již například v Německu, Dánsku nebo třeba i v Kanadě.